Divoký západ, jedno z posledních nedotčených míst Ameriky. Jeho název je pro mne spíše znamením svobody než označením místa. Stále se tady na kovboje pohlíží s respektem a dodnes zde přetrvává těžký styl života, který doprovází horko, prach a nádherná krajina. Mám v plánu projet 2500 kilometrů dlouhou trasu touto uchvatnou krajinou. Vyrazím ze Santa Rosy na východ skrz Kalifornii, severně od San Francisca do Nevady. A pak dále do divočiny Idaho a Wyomingu. Konec cesty bude v Billingu v Montáně. To už budu vědět, zda je dnešní divoký západ opravdu jednou z nejlepších motorkářských tras na světě. Nejdříve však musím zajít do obchodu v Santa Rose, abych si vyzvedl svého železného oře, který mě po divokém západě proveze. Jedna věc mě neustále překvapuje, když dorazím na nějaké místo ve světě, vždy si myslím, že se tam už nepodívám, ale v 9 případech z 10 se mýlím. V této malé prodejně motocyklů V-Twin v Santa Rose jsem odstartoval svoji cestu na jih po kalifornské dálnici číslo 1. Nikdy by mě nenapadlo, že si tu vezmu další motocykl, ale skutečnost vás často překvapí. Preston a jeho tým si prošli 2letou finanční krizí, ale teď se jim daří. Doufám, že s jeho rozumným přístupem se dozvím, co mne na cestě čeká. Netušil jsem, že se tady znovu objevím. Jsem rád, že tě zase vidím. Taky tě rád vidím. Vzpomínáš, kdysi jsme projížděli dálnice, teď máme v plánu divoký západ. Máš nějakou radu? To bude docela nuda. Proč myslíš? Nic tam není. Jezdí tam vůbec někdo? Moc často ne. Tohle se nejezdí pro zábavu. Nějaké dobré restaurace a hotely? Ne. Nějaké benzínky? Snad ano. A jací jsou lidé? Moc jich není. Tohle moc dobře nevypadá. Vypadá to, že cesta bude nudná. Doufám, že můj přítel na cestě na tom bude lépe. Je na čase seznámit se s mým novým hřebcem. V minulých letech jsem projel předvídatelnou Route 66, senzační dálnici číslo 1 a opravdu bláznivé americké východní pobřeží, takže mi zbývá jedna cesta. Myslím, že mi nezbývá nic jiného, než uvolnit ďábla z řetězů. Děsivější se už nedělají. Jmenuje se Griffin a byl vyroben partou cvoků v motocyklové dílně Saxon ve Phoenixu. Základem je hlasitý arizonský S&S motor o obsahu 1800 kubických centimetrů, jehož zvuk komukoli nad 45 utrhne uši. Má obří 300 mm širokou pneumatiku a kresbu, která byla stvořena ze zbytků stěny z ďáblovy ložnice. Budu potřebovat veškeré své předchozí zkušenosti, abych tenhle kousek zkrotil. Tohle je opravdu divoký kousek, ale když ho zkrotíte, dostane se vám velmi pohodlné jízdy. Je třeba uhasit ďáblovu žízeň a provést revizi. Máme dvě možnosti, buď se vydat po státní silnici, nebo jet 122 km okreskama až do Woodlands, kde přenocujeme. Jelikož tento stroj má 300 mm pneumatiku, což je největší, která se dá v obyčejném obchodě s čopry dostat, vydám se po okreskách. Protože jestli se má něco stát, je lepší to zjistit hned. Cestou do Woodlandu údolím Napa, domovem kalifornského vína, dochází na Prestonova slova. Preston však netuší, že já miluji nemilosrdný terén a nekonečné míle prázdnoty. To je přesně to, co dodává jízdě na motocyklu tu pravou atmosféru, skutečná nespoutaná svoboda. Tato klikatá asfaltová silnice, která vede přes hory v Sierra Nevadě, testuje všechny mé sesbírané zkušenosti.
Nádherné výhledy se míli za mílí střídají s těžkými a často úzkými zatáčkami. Ale není třeba mít z této motorky strach, jen má svoji hlavu. Dát přednost okreskám před státní silnicí je s tímto tak trochu jako křest ohněm. Ale ať už to vypadá na první pohled jakkoliv, musím říct, že je úžasně bystrá. Do zatáčky si musíte správně najet a tak trochu na ní nalehnout. Jestliže máte trochu strach, začne vás to unášet. Musíte se tedy na začátku připravit, ujistit se, že jste ve správném pruhu a s mírnou agresí vyrazit vpřed. Silnice v horách je celou cestu do Woodlandu velmi příjemná. Jak se však blíží ke konci můj první den, opouštím hory a výjíždím do jiného světa. Přede mnou se linou míle a míle silnice přímé jako pravítko, lemované zcela rovnou úrodnou půdou. Tady nejspíš začíná divoký západ. Spolu se soumrakem hrdě přijíždím do městečka Woodlands. Abych vám nastínil, jak to bylo úžasné, mám na sobě jen tričko a přitom jsem spocený. Byla to úžasná jízda a skvělé zahájení tohle výletu. Ale musím uznat, že měl Preston možná pravdu, že míříme do opuštěné země. Následující ráno se nám představuje zemědělsky založený Woodland. Pouhých 112 kilometrů od moderního San Franciska si připadáte jako na jiné planetě. Odlišná krajina, kde vládnou farmáři, a čas se měří podle klíčení obilí. Woodland vypadá po ránu nádherně. Do 50. let 19. století byl Woodland malým zaostalým městem, ale od té doby se stal centrem americké zemědělské produkce. Dnes nám snad bude svítit celou cestu slunce. Pojedeme 260 kilometrů mezi ornou půdou k jezeru Tahoe, ale nejdřív musím zajít za jedným chlapíkem kvůli autu. Na předměstí Woodlandu se nachází úžasné muzeum, nazývané Heidrichovo centrum zemědělské historie, a hned vedle něj je Heissovo muzeum nákladních vozů. Obě muzea popisují vývoj amerických zemědělských strojů, kolosálních strojů, které obdělávaly půdu, a vozů, které produkci rozvážely. Na této úžasné expozici, která vzpomíná na zemědělské kořeny regionu, se nachází více než 200 vozidel. Správce Bevendale se však raději baví na parkovišti. Ty stroje tady nejsou jen na prohlížení, aby tady jen stály. Tihle muži se baví tím, že uvádějí do provozu. No, není to úžasné vidět ty staré mašiny šlapat? Tento prastarý nákladňák pochází z roku 1918 a jak se tu prohání po parkovišti, zanese vás zpět do časů, kdy se všichni starali o své potřeby, nikoli o chtíče, a kdy Amerika byla opravdu zemí svobody a domovem statečných. Tolik srandy jsem si na parkovišti neužil od doby, kdy jsem měl první přítelkyni. Správce Bev mi řekl o jednom výstředním muži posedlém po amerických rekvizitách, žijícím několik mil dále po cestě. Mark Reeve proměnil svůj typický americký dům s bílým oplocením na klidné ulici na ozdobnou dílnu, která se vrací do zlatých 50. let americké pohody. To je úžasné místo, Marku. Ale tohle je obytná zóna, jak to, že máte dílnu v obytné zóně? Udělal jsem ji, ano, postavil jsem ji. Kdysi jsem od jednoho chlápka koupil pumpu za $75. A asi o 6 měsíců později stojím v obýváku, dívám se na trávník, na plot a takové ty hlouposti a říkám si, že by bylo skvělé mít čerpací stanici ve stylu 50. let. Nemá to žádný jiný důvod. Prostě jsem s tím jen tak začal a tady vidíte výsledek. To, co zde Mark stvořil, je neuvěřitelné.
Vše dělá jen pro své potěšení, o které se chce podělit s ostatními lidmi. Nejde mu o zisk, vstupné je tady zdarma. Dnes odpoledne je na řadě místní klub vozu Ford Model T, aby si zde také přišli na své. Pro nás, kteří milujeme americké motorky a americká auta, vše opravdu začalo modelem T. Jak to, že byl tak úspěšný? Myslím, že byl úspěšný pro svoji jednoduchost. Ta byla jeho úspěchem. Několik let se vyráběla velmi podobná auta. Díky tomu byla levnější, takže více lidí si je mohlo koupit. Mohli si je koupit lidé, kteří je vyráběli, a díky tomu mohli všichni jezdit. V té době existovala i dražší a lepší auta, ale ta stála moc peněz. Pro někoho může být těžké pochopit, že můj monstrózní Chopper má rodokmen modelu T, ale možná je to jen dědictví našich předků, bezmezná vášeň řídit americký sen. Projíždím po silnici, které se říká Alej mrtvé kočky, a mířím ven z města, abych se dostal na dálnici číslo 50, po které pojedu zhruba 265 kilometrů podél jižního břehu jezera Tahoe do Nevady, přes horkou poušť až do města Virginie. Projíždím zemědělským srdcem Ameriky a pod kolymi ubíhá cesta omývaná večerním sluncem. Padesátka je frekventovaná šestiproudá dálnice, ale já už teď cítím, že se ženu vstříc opravdovému dobrodružství, které je důležitou složkou na jakékoliv dlouhé cestě. Rovněž důležitý je však i benzín. Musím přiznat, že jsem na té dálnici nečekal takové množství lidí, ale asi to bude tím, že je sobota odpoledne a já ani nevím, kam jedu. Urazili jsme zhruba 100 kilometrů směrem k jezeru Tahoe a začínají se objevovat borovice. Lépe to popsat nedovedu, prostě okolí je samá borovice. Jakmile se padesátka zúží do jednoho pruhu, nastupuje stoupání vstříc krásám hor Sierra Nevady. Ve vzduchu je cítit sladký závan borovicových lesů Eldoráda. Silnice se přiostřuje, když mám však možnost se rozhlédnout, naskytne se mi nádherný dechberoucí výhled. Brzy se mezi stromy objevuje jezero Tahoe, které Mark Twain popsal jako nejkrásnější obraz, jaký si země mohla dovolit. Bohužel od dob Twaina se hodně změnilo. Dnes zde má chatu kdejaký zbohatlík, který se sem jezdí prohánět na lyžích nebo terénním autem, takže výhled je vlivem těchto amerických boháčů zkažený. Jak rychle se objevilo, stejně tak rychle mizí jezero Tahoe, třpitící se v zapadajícím nevadském slunci za mnou. S ustupujícím světlem sjíždím z hor do pouště, do města Virginie. Tohle je ta nejlepší cesta, kterou jsem v Americe jel. 3 hodiny nebo možná 4 hodiny absolutně odlišné krajiny. Horské s nádherným jezerem Tahoe a pak dolů do Nevady k poušti. Prostě paráda. Ráno nabízí pohled do minulého století. Století, v kterém tady ve Virginii často končil každodenní boj o svobodu pohledem do zásobníku kolturáže 45. Tohle je dnešní Amerika, jejíž součástí bych chtěl být. Myslím, že včerejší den mi ukázal, proč tak rád jezdím po této zemi. Začali jsme v zemědělském srdci Ameriky, projeli jsme tou nejkrásnější horskou scenérií, jakou si jen lze přát, a teď jsme tady u vstupní brány na americký divoký západ. Město Virginie je nejstarším městem Nevady. Z velké části se proslavilo svojí krvavou historií, která se pojí s těžbou zlata a stříbra. A my Angličané jsme v této zlaté horečce hráli významnou roli. Jim, jeden z místních, zrestauroval jedinou dochovanou stoupu na získávání rudy drcením kamene. Dovezli jsem horníci z Cornwallu, když narazili na zlatý důl. Hornina v kopci byla tak bohatá na zlato, že přestali těžit olovo a přišli sem těžit zlato. Tak si sem přinesli všechny věci. Takže jsme v tom sehráli roli my Angličané.
Správně, Angličané zde sehráli velkou roli. Bez těchto drtiček by se ke zlatu nedostali. Před 150 lety je sem přivezli vaši předkové, aby mohli těžit ve Spojených státech. Myslím tedy, že těžba v těchto kopcích je jasným příkladem významného přátelství obou našich zemí. Za městem dole pod kopcem se však už objevuje současnost. Pohádka, prostě pohádka. Myslím, že nezasvěcenci vidí poušť pouze jako pustou divočinu, avšak pro nás milovníky jízdy je to opravdové hřiště. Každý rok se na tomto 8-kilometrovém úseku pořádá závod do vrchu. Byl založen americkou odnoží klubu Ferrari, ale pokud jste jeho členem, můžete jet v čemkoliv, co si přivezete. Takže se zde utkává Ferrari s Mustangy, Corvettami a dokonce i s takovou výstřední GT40-kou. Frank je organizátorem této závodní estrády již 10 let. Je tento úsek v pohodě nebo ne? Je hodně těžký? Je obtížný. Klidně můžete jet středem silnice podle sebe. My nikomu neříkáme, aby jel rychle nebo pomalu. Jeďte si prostě podle toho, jak vám to vyhovuje. Nechceme na nikoho tlačit. Není to tak lehké. Kde nemáte v cestě stěnu, tak tam je sráz, takže když vám to vypadne z ruky, je to tak 50-50, že si ublížíte. Dnešní Ferrari patří mezi nejrychlejší dopravní prostředky. Ale před 150 lety byla jiná situace. Díky Garymu a jeho ženě Nancy můžete tady ve Virginii na vlastní kůži vyzkoušet, jaké to bylo řídit v roce 1850. Tehdy byl nejrychlejší přepravou z bodu A do bodu B dostavník, který byl v některých případech rychlejší než železnice. Tento zážitek si musíte vyzkoušet. Na první pohled se zdá, že jde jen o představení pro turisty, jako jsem já. Ale pozor, Gary je opravdový kovboj a jeho rozhled o současném divokém západu a Nevadě je opravdu zarážející. Tady v Nevadě lidi střílíme i dnes. Vy to můžete nazývat divokým západem, my tomu říkáme spravedlnost. Pokud prokážete oprávněnost, je to v pořádku. Někdy musíte jít k soudu, ale pokud se obhájíte, tak nepůjdete do vězení. Když má být prostě ten zloduch zastřelen, tak ho střelte. Je to prosté. Vím, že v ostatních státech Ameriky lidi odsoudí a zavřou na doživotí. To tady nechápeme. Proč budete živit někoho, kdo si život nezaslouží? Prostě ho střelíte a vše je vyřízené. S rodinou se pak můžete vyrovnat později, pokud se budou chtít pomstit. Jestliže někdo má být zastřelen, pak ať je zastřelen. Garyho přístup mě šokoval. Ať už je správný nebo ne, nechci to zjišťovat a určitě tady nebudu pokoušet štěstí s Garym ani s nikým jiným. Cesta z Virginie k jezeru Pyramid je úžasná. Těší mě, že jsem opět v poušti. Co se týče Garyho, tohle je poslední místo v Americe, kde váš osud zcela záleží na jednotlivci. Ovšem tato svoboda má i druhou stránku. Nevada je nejnebezpečnějším státem Ameriky. Kriminalita je zde o 24% vyšší než v ostatních státech, především díky legálnímu gamblerství a prostituci. S polevujícím sluncem a horkem přijíždím k jezeru Pyramid. Unavený, zaprášený, ale s dobrým pocitem a vidinou očekávaného dobrého spánku. Následujícího rána do mého pokoje v motelu doléhá šplouchání vody z jezera Pyramid, které mne pobízí, abych si je šel prohlédnout zblízka. A nemusí mě déle přesvědčovat. Pyramid Lake. Jezero Pyramid vám po probuzení nabízí ten nejkrásnější pohled. Toto jezero je malým pozůstatkem obrovského oceánu, který kdysi pokrýval celou tuto oblast. Ale vědecké poznatky o jezeře nejsou tím nejdůležitějším. Tohle místo hraje roli v domorodé americké historii. Podle mytologie je jezero místem zrození domorodých amerických obyvatel v Nevadě.
Místním kmenům dala za vznik bohyně Kamenná matka, o které se říká, že dodnes navštěvuje nejsvatější část jezera, jeden z menších skalnatých útvarů ve tvaru pyramidy, který se nachází uprostřed jezera. Pro domorodé Američany, jako je Sherry, je toto jezero neobyčejným místem. Duchovno jezera spočívá v nás, v tom, kým jsme. Mnoho domorodých kmenů v Nevadě pochází odsud, od jezera Pyramid. Podle příběhu o Kamenné matce, která byla stvořitelem všech lidí v této oblasti, všech místních domorodých obyvatel. Je to takový náš kostel, naše krásné spojení se zemí, které je pro nás vším. Jezero Pyramid má 24 kilometrů na délku a 18 na šířku a pro rybáře pstruhů je to zlatý důl. Jezero je domovem pstruha a na svém kontě má rekord v podobě největšího uloveného kusu na světě. Ať jste rybářem nebo ne, toto místo je oázou uprostřed pouště, kde si můžete sednout a obnovit smysl pro duchovno v tomto neuspořádaném světě. Jezero Pyramid je nádherné, ale máme dnes před sebou docela dlouhou cestu, okolo 480 kilometrů. Na těchto kolech je cesta velmi pohodlná, opravdu nic příjemnějšího mě nenapadá. Čeká nás asi 400 kilometrů po mezistátní 80. Prý je docela dost rozkopaná, ale doufám, že tam nebude moc velký provoz a že jízda bude příjemná. Silnice z města směrem k mezistátní silnici je úžasná. Celou dobu mě provází azurově modré jezero a neunavné horko dopoledního slunce. Jízda pouští tohoto mnoho nenabízí. Silnice je téměř přímá, za to si ji můžete vychutnat. Krajina je tu velmi rozjímavá. Za to první dojem z mezistátní 80 je zklamáním. Snad mě nebudou práce na silnici doprovázet po celou cestu. Po chvíli mě však začíná fascinovat. Po stranách nic není, ani přede mnou, jen slunce, písek a samota. Jsem v nebi. Tady bych mohl jet celou věčnost, ale vzhledem k tomu, že mému i zkrocenému a odanému oři zbývá palivo pouze na 240 kilometrů, začínám přemýšlet o natankování. Je dobré si odpočinout od té mezistátní silnice. Jsme na místě zvaném Lovelock. Máme za sebou asi 160 kilometrů, takže asi 320 kilometrů zbývá do Elka. Musím říct, že si to opravdu užívám. Počasí je nádherné, motorka si jen brumlá a silnice je zatím skvělá. Zpět na mezistátní. Tato část silnice I-80 má pověst nejopuštěnější silnice v Americe, což je potěšující. Myslím na to, co mi řekl Preston v Santa Rose, když mě varoval, že tu nic nebude. Doposud se mýlil. Každá zatáčka nebo nekonečný horizont této cesty je ódou na rozmanitost, svobodu a individualismus. Vítr v uších, neústupné horko, magická scenérie a hypnotický zvuk mé obrovské motorky mě uvádí do stavu tranzu. 300 kilometrů uběhlo jako voda. Páni, jsme tady. Celý a zdraví v Elku. To bylo naprosto úžasných 480 kilometrů. A za celou tu dobu jsem potkal asi dvě zatáčky. No, jsem unavený a trochu otlačený, ale ta motorka je skvělá. Tak jako vždy, zábava bude muset počkat až do rána. Navenek Elko vypadá jako jakékoliv jiné malé město v poušti, plné obrovských parkovišť uprostřed mezi malými kasíny. Město má však za sebou neuvěřitelnou historii. Elko bylo kupodivu kolem roku 1800 zaneseno do map jako americké chovatelské centrum ovcí. Toto umění zde bylo představeno baskickými honáky ze Španělska, kteří zde předávali své vědomosti místnímu obyvatelstvu.
Dodnes mají v komunitě vysoké zastoupení. Elko je rovněž známo jako centrum kovbojské kultury, kde se pořádají každoroční setkání kovbojské poezie. Také zde najdete nejslavnější výrobce koňských sedel a kovbojské výbavy, J.M. Caprioles. Paulo, ty si vyráběla sedla pro některé slavné lidi, je to tak? Pro Ronalda Reagana, Lyndona Johnsona, Sylvestra Stallona. Není prezident, ale udělali jsme mu 3 sedla. Kolik času zabere výroba jednoho sedla? Základ sedla zabere 50 hodin. Dále to záleží na tom, jak složitý si vyberete design, jaké ozdoby. Jsou tyto nádherné spletité motivy dělány ručně? Není na to nějaká forma? Všechno je ručně. Takže každý je jiný, unikátní. Každý je jiný. Co se týče cen těchto sedel, jsou astronomické. Tohle vás ku příkladu vyjde na $16,000. Opět ve svém sedle. Připojil jsem se k Bilbovi a jeho partě z motorkářského klubu v Elku, abych si s nimi projel podle nich jednu z nejpříjemnějších cest v okolí. Je to asi 50 kilometrů horské silnice nahoru do kaňonu La Moille, která začíná hned za městem. Mají pravdu, výhled je nádherný. Připomíná mi Alpy v Evropě, jen slunce je tu níž. Tady se Bilbo, Stevie a ostatní z klubu rádi projíždějí v neděli odpoledne. Od října, kdy je silnice neprůjezdná kvůli sněhu, vymění své Harleje za sněžné skútry a dále se tu projíždějí. Není to nádhera? Víte, jaké máte štěstí, že máte tyto silnice? Víme, moc lidí sem nevodíme. Jak se tady chovají k motorkářům? Při přejíždění Lamoilského hřebenu jsme jeli rychlostí 70 až 80 a přitom je tu povolena 90. Nikdo nás nepředjížděl. Jo, má to svůj důvod. Jasně, chápu. Respekt. V Anglii jsme si vždy mysleli, že v Americe se jezdí jenom na Harleych. Pokud jezdíte na něčem jiném, tak to není ono. Ale za ta léta, co tady jezdím, jsem zjistil, že na tom tolik nezáleží. Nezáleží, opravdu ne. Mohl bys nám jet třeba na Saxonu. Já vím a musím říct, máš tady z nás tu nejúžasnější kresbu, což se počítá. Myslíš? Ano, zapadneš mezi nás. Ta banánově žlutá u Stevieho vypadá dobře, to je fakt. Stevie, to lemování po stranách je oranžové, je tam jistě i růžová, když se podíváš zblízka. Takhle vysoká řidítka, nemají moc velký odpor ve větru? No, ten mám i já. Cestou dolů z hor zpět k mé milované mezistátní 80ce přemýšlím, jak jedním slovem zhodnotit dnešní den. Vděčnost. Jsem vděčný za to, že jsem poznal tyto silnice, ale hlavně za to, že jsem potkal lidi, jako je Bilbo a jeho parta. Skutečné motorkáře, kteří jsou jako rodina, stejně tak jako lidé v tomto kraji, a kteří jsou ochotní a vřelí k takovému osamělému motorkáři, jako jsem já. Zpátky na 80ce vše je při starém. Zcela rovná silnice, která nabízí nádherný výhled. Je však čas natankovat benzín. Jak se říká, mám pěkně otlačený zadek. Dle okolí a hudby západu jsme ve Walesu, nějakých 100 kilometrů od Elka. V půli cesty do jackpotu. Opět musím říct, 80ka je úžasná. Bude to jedna z mých nejoblíbenějších dálnic. Až natankuji, vydáme se po 93ce do jackpotu. Snad tam dorazíme před západem slunce. Při jízdě po 93ce vstříc moři prázdnoty, obklopen oranžovou září zapadajícího slunce, provázen jen vlastním stínem, cítím pokoru a opravdové osamění. S ubývajícím světlem a klesající teplotou se pocity ještě více prohlubují, ale zanedlouho se v dáli rozzáří místo, kde si odpočinu. Dokázali jsme to. Byla mi taková zima. Je neuvěřitelné, jak se tady v poušti po západu slunce tak prudce ochladí. Jsme v jackpotu, v hraničním městě Nevady, směrem do Idaho.
Je mi ale zima. Jackpot bude muset počkat na zítřek. Dobré ráno z Jackpotu, z malého hraničního města, jehož ekonomika pochází z hazardu. Ale můžete si i zastřílet na bažanty nebo zahrát golf. Každopádně tady končí Nevada, kterou nerad opouštím. Ale kilometr a půl odtud je silnice do Idaho. Idaho volá. Jak přejedu hranici, nesmím si zapomenout posunout čas o 1 hodinu dopředu. Zpočátku vypadá Idaho stejně jako Nevada, ale po chvíli se objeví zelená úrodná půda. Idaho má farmářskou pověst. Jak projíždím uspěchaným městem Twin Falls a přes hadí řeku, vzpomenu si na svého hrdinu Evil Kneevla, který se tady v roce 1974 pokoušel na svém motocyklu přeskočit říční kaňon. Narazil a utrpěl popáleniny, ale přežil, aby mohl narazit zase někde jinde. Po chvíli přijíždím do města Pocarello, které vám bohužel kromě oběda nemá co nabídnout. Vítejte v Pocarello. Moc vám toho neřeknu, snad jen, že americká strava vznikla... Ne, nevznikla. Tohle je základem mé diety. A další. Není žádným překvapením, že se cítím zvláštně, když se opět posadím na svého oře. Zbývá necelých 50 kilometrů do malého venkovského města Blackfoot. Proč jsme tady v Blackfootu? Protože Blackfoot je centrem pěstování brambor, kterými je Idaho proslulé. Místní jsou na to tak pyšní, že tady dokonce postavili bramborám muzeum. Idaho je známé jako bramborový stát, který produkuje přes 55% všech amerických brambor, včetně těch, které jsem měl na oběd. Už jsem viděl několik muzeí, ale tohle jasně vítězí pro svoji absurditu. Můžete si prohlédnout největší bramborový lupínek na světě i s jeho velkou prasklinou, nebo největší přehlídku šťouchadel na brambory v Americe. Nebo co říkáte na Marilyn Monroe v bramborovém pytli, nebo přehlídku vzácných brambůrek. Tohle místo určitě není něco, po čem by všichni toužili. Myslím, že kvůli krizi mají brambůrky vrchol slávy za sebou. Dnes ráno máme namířeno přes městečko Rigby do 190 km vzdáleného Yellowstoneského národního parku. Ale už po 30 kilometrech je třeba doplnit palivo. Vždycky jsem si myslel, že Idaho je zelené a bujné, ale vlastně je suché a nebýt zavlažování, asi by tu nic nerostlo. Dál pojedeme do Rigby a podíváme se, co je na něm tak zajímavé. Je to rodiště něčeho, bez čeho bych neměl práci. S úplnou nádrží a chutí do další jízdy s motorkou po cestě do Rigby laškujeme. Rigby je opět navenek jen malé městečko s 3,5 tisíci obyvateli, ale díky jednomu jeho géniovi, který zde žil ve 20. letech minulého století, se stalo rodištěm televize. Tím géniem byl Philo T. Farnsworth. Byl první, komu se podařilo poslat obraz z vyrobené kamery do televize ve vedlejší místnosti. V prvním obraze byla jeho žena, která je v tomto místním muzeu vystavena spolu s dalšími zajímavými artefakty. Způsob, jakým to dokázal, je tak složitý, že jsem vzdal šanci nechat si ho vysvětlit.
Stačí jen říct, že stejně jako ostatní blázniví vynálezci zemřel Failou chudý, protože mu jeho myšlenku vzala americká rozhlasová společnost a on neměl dostatek financí na soudní spor. Osobně jsem Failovi nesmírně vděčný. Tak jako i jiní vynálezci nepracoval pouze na televizi, ale také vynalezl dětský inkubátor. Učil se hrát na housle a na konci života pracoval na nukleární fúzi. Není třeba dodávat, že mu z toho nikdy nic nepřineslo žádný užitek. Cestou do Yellowstoneského parku na hřbetě, teď již zcela zkroceného a přátelského oře, jsem si opět vzpomněl na brambory. Možná, že Idaho je ikonou pěstování zeleniny, ale největší bramboru vážící přes 3 kilogramy vypěstoval Brit. Idaho není na předních místech v žebříčku turisty vyhledávaných destinací, ovšem pro motorkáře je to hotový ráj. Je plné modré oblohy širokých silnic a velkého napětí, ale už ne tak velkých brambor. Z Idaho do Wyomingu zbývá asi 80 kilometrů. Zítra budeme v Yellowstoneském národním parku, na což se těším. Jsem na cestě už několik dní a ještě jsem na obloze nezahledl ani mráček, takže když jsem spatřil tamhleto, hned mě napadlo, že asi bude pršet. Nebudete tomu však věřit, je to kouř z ohně. Nevím, jestli to jde z parku, ale vypadá to jako nějaká sopka nebo tak něco. Doufám, že nás to nějak nezbrzdí. Lesní požár je odsud asi 160 kilometrů na severovýchod, takže žádné bezprostřední nebezpečí nehrozí. Hlavně, že nezakrývá slunce a nezeslabuje odpolední teplo. Jak se blížím k městu na západě Yellowstoneu, vyprahlá půda ustupuje borovicovým lesům. Po 80 kilometrech nás vítá město a mě mrzí, že máme cestu za sebou. Tohle je jedna z nejlepších tras v Americe. Je úžasné, jak z pláni Idaho postupně stoupáte do hor. Ráno se ve vás probudí pocity, jako byste byli v Alpách. Západní Yellowstone je bránou do národního parku a k životu ve volné přírodě. Turistická sezóna tu probíhá 12 měsíců v roce, protože park nabízí příležitosti k jeho prozkoumávání jak v letních, tak i v zimních měsících. Takže jedeme do Yellowstoneského národního parku. Nikdy jsem tam ještě nebyl, tak nevím, co nás tam čeká. Nejdříve natankuji plnou nádrž, protože máme před sebou 160 kilometrů a kdo ví, jestli je tam nějaká benzínka. Mám v plánu setkat se se správcem Brianem, který nás po parku provede. Hned ze začátku mě však uchvátí jeho nesmírná divokost, proti které se cítím naprosto ztracený. Tahle různorodost americké krajiny mě nikdy nepřestane udivovat. Tohle je Yellowstone se svojí okouzlující krásou. Jsem zde teprve 15 minut, ale už teď jsem naprosto uchvácen. Jak je Yellowstone velký? Je obrovský, okolo 900 tisíc hektarů. Proč se mu říká Yellowstone? To je častá otázka. Aha, omlouvám se. Ne, to je v pořádku, čekal jsem ji. Park je pojmenovaný podle Yellowstoneské řeky, ta nesla tohle jméno dávno před ním. Ale nikdo nezjistil, jak k tomu jménu přišla. Důvodem mohou být i skály v kanionu, které jsou trochu nažloutlé. Park se rozpíná přes Wyoming, Idaho a Montanu. Nemám tedy ponětí, v jakém jsem státě. Tato krajina byla vytvořena sopečnou činností a dodnes je tu cítit síra z gejzírů. Pokud chcete, můžete zastavit a prohlédnout si vařící a bublající vody nebo bahno. Hlouběji v parku na nás čeká úžasná krajina, ale také divoká zvěř, která mi kříží cestu. Tomuhle se říká zvířecí zácpa. Pár obrovských bizonů. Bohužel na ně nemůžete zatroubit, musíte prostě počkat. O kousek dál jsem zřejmě našel místo, kam mají tato obrovská zvířata namířeno.
Jsou to úžasná zvířata. Brian mi říká, že chutnají jako hovězí. Doba říje už skončila, takže teď je... No, tam vzadu se perou. Takže myslím, že je čas na rodinnou výchovu. Yellowstone je domovem mnoha různých živočišných druhů, včetně losa, bizona a množství medvědů, jako je grizzly nebo obyčejný černý medvěd. Po pár kilometrech je opět vidět lesní požár. Brian mě ujišťuje, že požáry jsou zde běžné, často způsobené bleskem. Trochu mě překvapuje, že správa parku ponechává požáry svému osudu. Ve skutečnosti jsou životní cykly místní flóry a fauny na těchto požárech závislé. Naštěstí jsem se nevydal hledat nějaký kyblík na vodu. Ještě než opustím park a Briana, který se už na to asi těší, je tu jeden výhled, který musím vidět. Opravdu nádherné zakončení cesty parkem. Tohle je božský vodopád Alora na Yellowstoneské řece. Pokud si chcete Yellowstoneský park projet, dám vám pár tipů. Za prvé, pokud sem přijedete mezi říjnem až dubnem, budete muset jet na sněžném pluhu. Za druhé, těch 160 kilometrů, které jsme dnes urazili, jsme jeli v poklidu při rychlosti 70 kilometrů v hodině, což je maximální povolená rychlost. Takže si na to udělejte dost času. Park opouštím nerad, ale vzhledem k tomu, že jsme urazili 160 km hlemíždím tempem, je skvělé dostat mého oře opět do otáček. Mám před sebou silnici, která je údajně jednou z nejlepších v Americe. Říká se jí Bertoots Highway a zavede mě do města Red Lodge. Vede skrz hory Bertoots a zvedá se až do výše 3 500 metrů. Jsem plný očekávání, ale jakmile začnu stoupat, narazím na drobný nedostatek. Netušil jsem, že je zde opravován povrch vozovky v délce 50 km, což znamená prach, dopravní zácpu, neboli mého oře a možnost, že se včas nedostanu dolů. Jsem rozlobený, zklamaný a nádherný výhled mě vůbec nezajímá. Tohle měla být ta nejkrásnější dálnice světa? To asi ne, kvůli té práci na silnici to spíše vypadalo jako noční můra. Také kromě té rozkopané silnice tam hodně fouká. A na co lidé, kteří říkají, že to je ta nejhezčí silnice světa, zapomínají? Když jedete na motorce po silnici, kde je zatáček jako na horské dráze, musíte se hodně soustředit na cestu před sebou a nemáte moc příležitostí koukat kolem sebe. Za dálnicí Bertoots je nádherný 35-kilometrový úsek do Red Lodge. Bez větru, bez rozkopané silnice, bez nenaplněných očekávání. Tak jsem tady, v Red Lodge. Ten poslední úsek cesty byl opravdu nádherný, nechci, abyste si to vyložili špatně. Dálnice Bertoots může být úžasná, pokud není rozkopaná. Každopádně jsem potom všem vyčerpaný. Takže uvidíme ráno, co nám Red Lodge nabízí. První světlo odhaluje zdejší zajímavosti. No, je to po ránu malé, tiché město. Každopádně chci říct pár věcí o počasí. Včera, když jsem projížděl dálnici, o které se říká, že je nejkrásnější na světě, což nebyla, tak bylo kolem 24 stupňů. Dnes ráno se však počasí pokazilo a je okolo 10. A já mrznu. Jak však opouštím Red Lodge, které se mi mimochodem líbilo, štěstí se ke mně navrací a mezi trhajícími se mraky se objevuje posvátné slunce. Zbývá mi asi 100 kilometrů do hlavního města Montany Billingu, cíle mé cesty po krásné, široké a přehledné dálnici, která postupně odhaluje obraz farmářského srdce Montány. Po hodině jízdy přijíždím do Billingu, města, které je skvělým místem pro zakončení cesty, ale co se týče atrakce pro turisty, působí město jako rána do hlavy.
Nemohu uvěřit, že to uběhlo tak rychle. Billings je na pohled neuvěřitelně klidné místo. Ani byste nevěřili, že z celkového počtu 800 tisíc obyvatel Montány jich tady žije 100 tisíc. Někam se všichni museli schovat. Myslím, že je čas vyjádřit se k tomu, zda cesty amerického divokého západu opravdu patří k nejlepším motocyklovým trasám světa. Myslím, že není překvapením, že odpověď zní ano. Všichni, kteří chtějí zažít americký sen, prázdné silnice, neustále se měnící dechberoucí krajinu, přívětivé lidi a perfektní počasí, to vše na této trase najdou. Ale divoký západ má k tomu ještě něco speciálního. Celkový přetrvávající pocit svobody a jedinečnosti. A co se týče mého chopru Saxona, skrotil jsem ho a poznal úžasný zážitek. Tato motorka vyžaduje velký respekt, ale jakmile si ji získáte, stane se vaším oddaným přítelem. V mém případě natolik, že poputuje se mnou do Británie. Dobrá zpráva je, že americký divoký západ opravdu patří mezi nejlepší světové motocyklové trasy. Horší je, že teď budete muset v Americe projet dvě trasy. Tuto a Route 66. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2009.